Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, tentokrát s takovou, řekněme, staronovou hrou, kterou je Mountain Blade Warband, ale není to ta základní hra, ale je to nové DLC, které se jmenuje Viking Conquest, nebo Vikings Conquest, je to na ten způsob, a je to DLC od tvůrců módu, který se jmenuje Britenwalda. Akorát já si asi možná upravím sound volume trochu. Tak. Je to od tvůrců módu Britenwalda, kteří ve spojení s vývojáři z Tale Worlds přináší právě tento právě toto nové DLC, které se zaměřuje na kde se zaměřilo na, na dějiny a historii a vůbec hraní za Vikingy. Teďka ale mám takový pocit, hrajeme za Vikingy. Můžete hrát za více, je tam více frakcí, nejsou tam pouze Vikingové, jsou tam i Saxoni a různé další frakce, které se v této historické době objevovaly. A my se právě nacházíme, jak už jste asi poznali, v multiplayeru. Proč ne v singleplayeru? Protože singleplayer jsem ještě neměl možnost nějak pořádně hrát. A tudíž si myslím, že dělat na něj nějaký takovýhle video je zbytečný zatím. Spíš si uděláme asi nějaký let's play. Ale multiplayer jsem hrál už poměrně dlouho, několik hodin, respektive celou neděli. A je to docela velká sranda. Hraje se to v podstatě stejně jako Warband, kdy vyberete si, připojíte se na server, vyberete si vybavení. Není toho mnoho, to bych jako chtěl předem říci. Není toho mnoho, jako helmy, jo, ale moc se od ničeho jako moc se neliší. Ty helmy, zbroje, OK, budíš. Zrovna tento server dává možnost mít až 6000 nějakých těch peněz, takže si za to nakoupíte to nejlepší, co můžete mít víceméně. A nejsou zde žádné třídy, jak bylo zvykem ve Warband, tedy řekněme lučišník, jezdec a pěšák, ale prostě vyberete si jenom rovnou nějakého vojáka a přizpůsobíte si vlastně to vybavení. A podle toho hrajete, buď to za jezdce, lučišníka nebo nějakého pěšáka, huskárla nebo něco takového. Je zde pár vychytávek, jako třeba tady ty bannery, které zvyšují morálku a dávají takové jakési buffy. Není to nějak viditelně označeno, jako třeba v Napoleon Wars, nebo Napoleonic Wars, nebo jak se to jmenuje, kdy opravdu máte někde ikonku, kde vidíte, že jste v okolí nějakého hudebníka, nebo nosiče vlajky, nebo důstojníka, který vám ten daný buff dává a vy tak získáváte bonus ke střelbě, k nabíjení a tak dále. Jo, to tady není. Pak zde máme takovouhle hezkou věc, to je roh, na který můžeme, co se na něj dělá, zahoukat, zahrát, nevím, jestli se na něj hraje, no prostě tohle. Jo, nemůžeme se hýbat, ale bohužel, když to děláme. A to, jak vidíte vlevo dole, že 7 mých spojenců bylo ovlivněno tím rohem, ono to zvedá, myslím, že sílu, a jste pak v boji lepší. Je tady vypnutá friendly fire, takže se nemusím obávat a můžu máchat jak chci. Zatím jsem se teda nedostal do žádný akce, protože mi všechny vždycky nepřátelé zabijou dřív, než se k ním dostanu. Hele, tamhle je jeden, tak půjdeme zkusit. Tak pojď. Kam zdrháš, parchante? Tak, tohle je mod přímo z toho DLCčka, tedy invaze, ale myslím, že lidi, kteří hráli Warband a hlavně další jejich DLCčka a hlavně jejich další mody, které si postahovali,
tak jistě tento typ hry znají, kdy prostě máte, kdy lidi jsou, hráči jsou na jedné straně, tady v případě Vikingů, a počítačem ovládaní protivníci se na nás valí v různých, různě silných vlnách. Těch vln je 15 a my musíme v podstatě přežít. Každý třetí kolo se můžeme respawnovat, takže si tak doplnit stavy. Ovšem pak už v nějakých 11., 12., 13. kolech je to poměrně problém, protože se vlastně doplníte naposledy ve 12. kole a 13., 14. kolo už musíte nějak přežít bez nebo respektive s tím, co vám zůstalo, což je docela občas těžký, protože ty protivníci jsou čím dál tím silnější a jich čím dál tím víc. To DLCčko, ten Viking Conquest, není zdarma a není ani za nějakou směšnou částku, není za pakatel, jako třeba poslední dobou Napoleonic Wars, i když pravda, to už je poměrně staré DLC, takže tam to, že se pohybuje jeho cena asi v řádu $2, je poměrně logické. A výborně, toho jsme dostali. Jak to vykryl. Super. Ale toto nové DLC Viking Conquest je docela překvapivě drahé, si myslím, zbytečně. 13,5 euro na Steamu v současné chvíli. Dá se různě na různých stránkách se nad i levnějc, ale furt to je jako 200 korun, nebo přes 200 korun. Myslím, že jsem musel za 230. Ale otázka je, zdali pak toho přináší dostatek za tu cenu. A zdali pak se to vyplatí, protože je to furt DLC, který vychází z módu a ten mod byl zadarmo, jo. Takže jsme mohli tohle hrát už a bylo to zadarmo. Takhle, asi si rozebereme prvé důvody, proč se to vyplatí a pak proč se to nevyplatí. Vyplatí se to, protože se jim povedlo udělat docela hezký skiny a hezký nový postavy, nový vzhledy postav. Tady u mě si to asi nějak extra moc neužijete, protože mám snížený detaily, čímž se později dostanu k dalšímu, nebo respektive k prvnímu a k hlavnímu negativu, proč to mám snížený. Ale pojďme pokračovat zatím v těch pozitivech. Je to teda vylepšená grafika, jako ty textury se moc nezdají, ale jsou, si myslím, je na nich zapracováno, ať už těch předmětů, tak už vzhled různě okolí. Je to lepší než v základním Warband, teda aspoň si myslím takhle z mýho takhle subjektivního pohledu. A to je teda, myslím, hlavní takhle výhoda. Další výhoda určitě je to prostředí těch Vikingů, je to zajímavý období. Člověk si užije docela dost srandy tady na těch multiplayerech, kdy máte, v současné chvíli máme 47 lidí, ale včera večer hrálo 170 lidí a to už jsou megabitvy. Takže to už je pak o něčem jiným. A dělají se akce typu Shield Wall, že se udělá zeď ze štítů, dvě řady štítů a za ním takhle kopí a kosí se to, jezdectvo útočí ve stylu Pána prstenů, z návratu krále, kdy rohani přijeli a zaútočili na steč s tou svou ohromně početnou jízdou, tak tady to samozřejmě v řádu třeba desítek ta jízda, ale i tak je to neméně působivý, kdy 20-30 lidí takhle na koních za zvuku těchhle z těch rohů
vyrazí na steč do útoku a kosí nepřátele. Opravdu je to působivý, je to krásný, pokud máte rádi tyhle ty zážitky v hrách, kdy opravdu se ponoříte do té hry a přestanete vnímat, že to je hra, začnete v podstatě nějaký ten roleplaying, tak i tady na těch multiplayerových serverech si toho užijete dost a je to velká sranda. Co bychom mohli ještě počítat do pozitiv? Objevil se tam novej mod a je to námořní bitva, kdy v podstatě ta námořní bitva je víceméně jenom dva čluny, který proti sobě plují a udělají kolem sebe několik obrátek. Jednotlivé strany si vymění salvy šípů a oštěpů a kamenů a pak k sobě ty čluny vikingský přirazí a začne klasická řežba, kdy jednotliví hráči přeskakují z lodě na loď a řežou se hlava nehlava. Takže to je taky docela fajn, to se mi líbí. Pak je tam ještě nějaký jeden mod, který jsem nehrál, ale myslím, že to bude víceméně nějaký duel, jo, nějaký klasická nějaká arena, která už byla ve Warbandu a v jiných modech, takže tam nic novýho. Otázka je spíš to, co hra přináší v single playeru, protože v multiplayeru toho za stolik přinést asi nemůže. Máme nový mod, který víceméně je taková směska už existujících modů, ať už jednoho z Fire and Sword a dalších různých modů a tak dále. Máme nový textury, máme nový skiny, máme nový období, ve kterým hrajeme. Jak to, že to vykryl, když jsem utočil na záda. máme super zážitek v multiplayerových bitvách, což už samozřejmě jsme měli. To je zvláštní, já mu zautočím dozad a on to vykrývá štítem. Takže těch výhod tady jsou nějaký, ale není jich mnoho. Není jich za 13,50 euro. Co se single playeru týče ovšem, tam už to bude složitější, jednak vzhledem k tomu, že jsem ho ještě příliš nehrál a tohle video jsem chtěl spíš soustředit na multiplayer, ale další věc, můžete bouchat, že přerušuju tok myšlenek, ale můžete dělat tohle. A to je sakra hustý, když to dělá 100 lidí v té štítové zdi a no prostě paráda. A máte další věc a tou je takový jakoby charge, když zmáčknu B, no tak já vám to ukážu asi. On zařve, začne mi takhle rudě pulzovat obrazovka, což je docela nepříjemný. A nevím, myslím, že jsem o něco rychlejší než normálně a hlavně jsem silnější. Problém je, že to netrvá zas tak dlouho. A pak jsem vyčerpán v podstatě, takže se pohybuju strašně pomalu, takhle, sotva chodím a ty útoky asi taky jsou slabý, takže má to své výhody a nevýhody. No, abych se vrátil teda k tomu, k těm plusům a mínusům téhle hry jako takový, co se single playeru týče, příliš jsem ho nehrál, jenom několik minut na začátku a pár questů jsem udělal a je to klasický Warband. Jsou tam jako úpravy, jo, vesnice vypadají jinak, samozřejmě všechno to předělaný. Au. Vesnice jsou předělaný a máte, au, sakra, nemůžu mluvit, když na mě útočí banda vikingů vedená mnichem. Táhni. Au, sakra. Ne, oni mi rozbili štít. Aspoň budu moc mluvit. No a teď vidíte, že vlastně budu muset čekat dvě kola, než se respawnu, což bude docela nepříjemný. No. Ale aspoň budu mít čas. Budete se moc kochat tady bitvou a budu moc u toho trošku mluvit. Ten single player.
prostě klasický warband. Tam od toho nečekejte nic extra. Jasně, jsou tam vylepšené questy, vypadá to všechno krásně, jo, spousta nových textů a tohle, není to žádný levný mod tamhle z fora, kdy tam bylo plno chyb a bugů a bugů je tam spousta, teda k tomu se dostaneme, ale je to takový trošku víc vymazlenější, samozřejmě, co by člověk jako, to by člověk očekával od hry, za kterou chtějí vývojáři peníze, že jo. Takže nebudeme očekávat nějaký polotovar, který bude překypovat chybama a budeme se u toho zbytečně rozčilovat, zvlášť když jsme za to dali peníze. Takže je to klasický warband se spoustou různých takových detailů, vychytávek, ať už vesnic, questů a dalších určitě věcí, ke kterým jsem se ještě samozřejmě nedostal v tom single playeru. Ale pořád je to samý v podstatě, jo? Pořád jsou tam různý chyby, které mě štvou na Warbandu. Třeba u questů, kdy plníte quest, máte udělat třeba něco pětkrát, jo? A ono vám to nepočítá, jestli jste to udělali pětkrát. Nepočítá vám to jako jedna z pěti, dva z pěti, tři z pěti a tak dále, jo? Prostě musíte si to počítat více méně sami v hlavě. Nevím, jestli to tak složitý to do té hry naprogramovat, nebo prostě někoho to nenapadlo, nebo byl tak línej, že to tam nedal, ale není to tam prostě, jo? Takže to jsou takový jako drobnosti, které ale přetrvávají z Warbandu, takže je škoda, že to teda neupravili, ale prostě to tam není. Některé prostě blbosti, na které jsme si zvykli a se kterými jsme se setkali už ve Warbandu, jsou stále i zde. No, ale co se týče single player je podle všeho zatím poměrně nehratelný, aspoň co jsem tak slyšel tady v chatu, co jsem četl na Steamu v recenzích a neměl jsem možnost vyzkoušet, jak říkám, hrál jsem to chvilku a tam všechno bylo v pohodě. Ale samozřejmě tyhle chyby se projeví, až bude člověk jako dále ve hře, ne v nějakých prvních 5-10 minutách. Ale budeme se respawnovat, myslím, že ne. Ne, nebudeme. Dobrý. Takže je tam spousta chyb, je to prej nevyvážený, hlavně co je problém i teďka v multiplayeru, šípy, lukostřelci, totálně jako neužiteční. Je to zbytečný si je vůbec brát, protože potřebujete asi tak 6-7 šípů, abyste někoho zabili, což jako vzhledem k tomu, že jich můžete mít tak 80 třeba, je docela na prd, že jo? Ne vždy se trefíte, takže jste schopni zabít tak 3 lidi, 4 lidi. A je to jako... Nevím, i v podobných módech, kdy jste čekali na vlny nepřátel, tak samozřejmě každá ta další a vyšší vlna byla silnější a silnější, jo? Takže potřebovali jste udělat větší damage, abyste toho dotyčního protivníka zabili, ale tady je to opravdu extrém, kdy potřebujete těch šípů třeba i 10, jo? Na vlně nějakých 12, 13, kdy prostě toho protivníka tak nezraníte. A někdo navíc psal, že třeba kameny z těch praků dělají větší damage než šípy, což je docela nesmysl, že jo. No, tak tady zrovna vidíte, jak si to umělá inteligence tady docela dává. Už zabila dva hráče, teďka zabije asi třetí brzo. Ty námořní bitvy, tam jsou prej nějaký docela závažný problémy, což se nedivím, je to úplně něco novýho, jo. To je úplná novinka, to jako palec nahoru za to, že to tam přidali. Námořní bitvy, krásný nápad, skvělý nápad. Samozřejmě Vikingové byli námořníci docela slušní, jo. Zvlášť když dojeli do Grónska, na Island, do Grónska, do Ameriky. Ale tady se v té hře jim to nějak extra nepovedlo, to asi prohrajeme tu bitvu. A prej je to plný chyb a bugů a všeho možného, takže celkově ten můj dojem zatím ze single playeru, co mám tak jako zpráv od ostatních, je ten, že se to příliš nedá hrát a to nemá ani smysl zatím hrát, což je škoda za to, vzhledem k tomu, že člověk za tu hru dal 13,5 euro a ten single player si třeba ani nezahraje. No možná uděláme let's play, aby jsme se podívali, jak to tam vypadá. A ohodnotili to sami. Každopádně jsou z toho trošku lidi rozčarovaní, zvlášť toho single playeru, protože zvlášť vzhledem tomu, že ta hra už jako vyšla, jo? Tohle bych očekával od hry, která je třeba Early Access. OK, budíš, není hotová,
jasně, potřebují víc času, vydali to, nemají finance, chtějí to zaplatit. Sice je to takový trošku debilní model, ale budíš, jo, chápu to. Už jsme si na to tak nějak bohužel zvykli na tom Steamu. Ale tohle je prostě vydaná hra, jo, to vyšlo. A je to plný chyb, bugů a takových nesmyslů, nedodělávek, nevychytávek, je to, jakože dodělali první verzi a řekli si, OK, jdeme to vydat, jo. Kašlem na to, už nás to nebaví. Snad prostě budou chrlit peče, protože takhle by to nešlo, jako. Warband mám docela dost rád, mám tam nahráno už přes 350 hodin na tom. Na všemožných módech a DLCčkách a všem takovýmhle, hele, Respawn, super. A je to strašně skvělá hra, hrozně se těším na ten druhý díl, ale jak vidíte, tak furt prostě si užívám a hraju i původní Warband s různými módy. Ale je škoda, že prostě, když už se někdo rozhodne, že svůj mod povýší na něco víc než jen mod a udělá z toho DLC, za který teda si nechá zaplatit, takže to nedotáhne úplně k dokonalosti. A abychom si užili pořádnou porci zábavy, protože jako vypadá to skvěle, jo, vypadá to bombasticky. Vypadá to líp než Warband, ale jak říkám, je to nedodělaný, optimalizace veškerá žádná, protože to, než se vám naloaduje vůbec hra, to trvá šíleně dlouho, to je neskutečný. To, že jsem si musel povypínat půlku options video, vzhledem k tomu, že třeba u Warbandu klasického to mám jinak to nastavení a jede to bez problému. A tady, když jsem to zapl a měl jsem to nastavený tak, jak mám nastavený Warband, tak se to nedalo hrát, protože jsem měl třeba ve větších bitvách 5-10 FPS, jo? Tak prostě... A anti-aliasing vypnout. Shader kvality na medium. Co jsem ještě... V 3 detail jsem musel snížit. Charakter detail, shadow detail, co ovšem pomohlo nejvíc a co radím všem, kteří mají, kterým to se seká a mají problémy s tím, character shadows, vypnout, ok, vypnout a hned to bylo o dost lepší. Teď mi ta hra běží na nějakých, no, lítá to od nějakých 58 do 70 fps, výborně, toho jsme zabili. Tak, super, ještě tady jeden. A teďka běží krásně, jo. Jasně, není tady moc lidí. Je tady jenom nějakých 50 lidí, kolik? No, už ani to ne, 30 lidí. Tak ho zapte. No, výborně, super. Kolik, 30? Hele, proč na mě útočíš? 30 lidí, jo, jenom. 30 lidí, bylo tady 50 skoro. Dobře, no, ale tak jasně, teď to jede krásně. Problém je, že taky ten server trochu nestíhal, když tady bylo 180 lidí, jo. Teď mám ping 45, což je tak normálka, a včera při 170 lidech jsem měl ping 100. Což normálka není. Takže ta hra prostě nejenom, že je nedodělaná, co se hry jako takový samotný týče, kdy nejsou dodělaný nějaký věci, kdy chybí... různý věci, které by tam měly být, kdy je tam dost bugů a kdy prostě se člověk u toho akorát rozčiluje nebo se diví, jakože vystřelil už 6 šípů do nepřítele a on furt pořád stojí. Ale je prostě špatně optimalizovaná ta hra. Jasně, máme nový textury, máme vylepšený ten vzhled, jo, tohle zrovna není úplně nejlepší ukázka tady, tohle je hrůzný, jo, ale protože tak mám ty shadery na střední, ale ty vzhledy těch jednotlivých postav, ty jsou pěkný, jo, tady, já říkám, mám to snížený, ale když jsem to měl na max, vypadalo to krásně, jo. Bomba, ale prostě to nejede. Možná na nějakým opravdu silným počítači, na něčem
lepším, ne, že bych měl nějakou starou vykopávku, i když jakože mám, ale... Ne. No dobrý, tak jsme dohráli. Tady zasekl. Ach jo, no. Takže... To je další věc prostě, to tady nemá být. Mountain Blade Warband, nové DLC, Viking Invasion. Nebo Viking Conquest. Je to dobrý, ale chce to dost práce na tom. Takže moje doporučení, asi pokud nejste takhle, pokud jste obrovský fandové Warband jako já, jo, pokud fakt to máte rádi, tuhle tu sérii a musíte hrát každý DLC, každý mod na to, budíš, kupte to. Není problém, jako jo, to přežijete nějakým způsobem ty nedodělky. Já jsem to přežil, rozdejchal jsem to a hraju to, baví mě to. Pokud nejste úplně takový extra velký fandové Warbandu a zahráli jste si ho sice občas, ale prostě to není úplně váš šálek kávy, čaje a není to něco... Aha, on na mě nemůže. A není to úplně váš šálek kávy a čaje, ale aha, tady na mě může, cože? A tak to prostě radši asi počkejte, až to opravěj, jestli vůbec, to je otázka, počkejte, až to opravěj, nebo až to bude za trošku menší peníz, protože teď, pokud opravdu nejste velcí fandové, se to nevyplatí kupovat. Tak jo. Jo, a mimochodem, Vikingové jezdili na ponících, jo? Vikingové jezdili na ponících. Pony. Tak jo, já vám děkuju za pozornost. Díky, že sledovali tohle video a my se uvidíme buď to u něčeho jiného, anebo u... Mountain Blade Warband Viking Conquest Let's Play. Tak jo, ještě jednou díky a čau.